KDU ČSL má po víkendovém sjezdu nové vedení. Novým předsedou se stal Marek Výborný. Po osmi letech tak ve funkci nahradil Pavla Bělobrátka. Druhá nejpočetnější strana v Česku už ale několik let přežívá nad hranicí volitelnosti do poslanecké sněmovny. Jak chtějí lidovci získat nové voliče? Co mají být silná témata křesťanských demokratů? A jak úzkou spolupráci by konzervativní pravicové strany měly nastavit? To bude tématem dnešního interview. Plus dobrý poslech přeje Martin Matějka. Interview Plus. A dnešním hostem je právě Marek Výborný, nový předseda KDU ČSL. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Po víkendu máte tedy nové vedení. Jak se to projevuje na fungování celé strany? Já jsem ve svém kandidátském projevu ty věci jasně popsal, jakou mám představu. Žádná revoluce nenastala. My kontinuálně navazujeme na práci dosavadního vedení Pavla Bělobrátka, Mar Mariana Jurečky. My jsme, já jsem to zdůrazňoval, klidná síla, a to i v této věci. Čili určitě nás nečekají žádné obraty, zatáčky nebo něco podobného, ale budeme pokračovat v tom, co jsme dělali a budeme to možná dělat intenzivněji. My skutečně musíme přicházet s konkrétními tématy, nemohou to být nějaká obecná kliše nebo fráze. Za těmi tématy se musí najít konkrétní člověk a čeká nás velmi důležité také hledání dalších tváří, dalších osobností. Já jsem deklaroval, že chci udělat to, co udělal v 90. letech Josef Lux. Našel a přivedl ke KDU ČSL osobnosti, jako byla Zuzana Rojtová nebo Petr Pithart a o to se chce taky snažit, o tuto rozkročenost a otevřenost, protože tím získáme i jako konzervativní středopravicová strana, bych řekl, ten punc zajímavosti pro veřejnost. A ty nové tváře budete hledat v komunální politice, chápu to správně? Je to jed, jeden segment, bez sporu, protože KDU ČSL dlouhodobě je nejúspěšnější politickou stranou z těch tradičních standardních politických stran na komunální úrovni. Ono to je vidět i na novém předsednictvu, ale my se nemůžeme omezit jenom na komunální politiky. My máme výrazné tváře odborníky i v jiných oborech uvnitř KDU ČSL, ale stejně tak se chci obrátit i směrem k občanské společnosti a hledat lidi, kteří, kteří nemají osobnosti, které nemají nutně stranickou legitimaci. Vy jste pro deník E15 řekl, že budete důsledně dbát na to, abyste v poslanecké sněmovně fungovali jako jeden tým. Tak v čem jste doteď jako tým nefungovali? Já bych neřekl, že jsme nefungovali jako tým, ale já budu důsledně vyžadovat, aby jsme se všichni, všech deset poslanců, aktivně zapojili do té práce, protože my máme teď rozdělené nějakým způsobem ty jednotlivé gestce, tak jak je taky v možnostech desetičleného poslaneckého klubu, ale není možné, aby ta práce byla jenom na některých a budu to vyžadovat, aby kolegové, stejně tak mimochodem jako senátoři, protože my máme druhý nejsilnější senátorský klub a i proto, že politická scéna u nás dýchá dvěma plícemi, tou senátorskou a tou poslanecké sněmovně, tak se musíme do té práce zapojit aktivně. Hmm. Řekl jste, že dlouhodobě nízké preference lidovců chcete zvednout hlavně pozitivní politikou. Tak co si pod tím máme představit? Co to je pozitivní politika? Já to řeknu jinak. Je zřejmé, a já to říkám dlouhodobě, že žádná žádná antitémata, ať už je to antibabiš nebo e, negativní se vymezování vůči prezidentové republiky, tak e, nemůže být e, tím hlavním programem politické strany. To skutečně voliče nezaujme. E, občan volič chce vidět téma, které se bezprostředně dotýká jeho osobního života. Uvedu příklad, e, když mluvíme o podpoře rodiny, tak to nemůže zůstat na úrovni této fráze, ale musí být vidět, že jsme minulý týden předložili sérii opatření v poslanecké sněmovně, která míří do rodin, aby ta rodina si představila, že když maminka vychovala dvě děti, takže se jí tím pádem ten důchod zvedne o tisíc korun, protože část svého produktivního věku věnovala výchově dítěte, které je nejenom budoucností České republiky, ale které také bude držet ten důchodový systém pro příští generace. Takže máte pocit, že doteď tou hlavní politikou KDU ČSL byla ta antikampaň, antibabiš, antizemana a podobně? Ne, to bylo, ne, ne, ne to, to, bylo špatně pochopeno. Já jsem narážel na politiku některých jiných politických stran a ano, v, Některých okamžicích, i z našich úst, a říkám kriticky i z mých úst, možná e, těch negativních mezení zaznívalo zbytečně moc. Ale aby tady nebyla mílka, e, my sa, samozřejmě budeme i nadále velmi kriticky vyjadřovat působení této vlády. Jsme opoziční strana. A e, pokud bude vláda dělat kroky, s kterými budeme nesouhlasit a budeme vidět, že jsou v neprospěch občanů České republiky, že jsou v neprospěch České republiky, tak se velmi hlasitě ozveme. Ale e, vedle toho musíme my přicházet s těmi konkrétními tématy. Sám víte, že KDU ČSL se několik let potýká, řekněme, s hranicí volitelnosti do poslanecké sněmovny. Tak kde je podle vás volební potenciál KDU ČSL? Myslím, že to názorně ukázaly poslední prezidentské volby. Když se podíváte na výsledky prvního kola, tak kandidát, který byl srozumitelný, jasně konzervativní, se svým programem, dělal čitelnou kampaň, tak dokázal oslovit více jak 10% voličů. A e, i nějaké průzkumy, které jsme si nechali dělat, tak ukázali, že e, ten potenciál voličský se tady výrazně překrývá s voličským potenciálem KDU ČSL. Čili já chci být silná, úspěšná, máme před sebou krajské volby, tam to musíme dokázat příští rok a srozumitelná konzervativní středopravicová síla. Když jste říkal 10%, tak proč na takových číslech dnes nejste? E, tak musíme se kriticky říct, že jsme občas udělali nějaké chyby, že nám možná scházela ta dynamika po roce 2017, po, řekněme, takovém úspěchu, neúspěchu v parlamentních volbách. A věřím, že ten staronový tým, protože jsou tam i tváře, které jsou tou kontinuitou, bude právě tou novou dynamikou a novou silou KDU ČSL. A co byly ty hlavní chyby, které byste popsal? Já bych se nerad vracel uh, úplně uh, do minulosti. My jsme ve vládě Bohuslava Sobotky splnili 80 našich programových bodů. Čili my v žádném případě neříkáme, že naše účast té vládě byla neúspěšná. To prostě není pravda. Uh, podařilo se nám to, ale uh, občas jsme dělali uh, některé chyby, které nám potom samozřejmě voliči uh, možná sečetli. Uh, ohlásili jsme uh, koalici se starosty, z které jsme potom uh, vycouvali, ale ono to bylo obou strany. Tam samozřejmě ten problém nebyl na straně KDU ČS je to o té komunikaci. A mimochodem dlouhodobě říkám, že politik. Každý politik musí umět komunikovat a já jsem k tomu připraven. Říká Marek Výborný nový předseda KDU ČSL, který je hostem Interview Plus. Posloucháte Interview plus rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na plusu. Pane předsedo, na co chcete klást důraz v programové oblasti? Vidím tři oblasti. Jedna oblast je pro rodinná politika, kterou aktivně děláme a ta témata teď máme některá už rozpracovaná, některá už jsou otevřena v Oslanecké sněmovně a s dalšími budeme přicházet. Netýká se to jenom nutně důchodu a důchodové reformy, protože já myslím, že dnes se ukazuje, že to není jenom o penězích. Rodina na sebe dneska nemá čas a i to musíme nějakým způsobem se pokusit i legislativně tomu pomoci, ať už je to otázka zkrácených úvazků, otázka také třeba kariéry ženy, maminky. Tak, když bude dvě, tři období na mateřské respektive rodičovské dovolené, tak aby se to negativně neodrazilo na její kariéře. Druhé téma nebo druhá oblast je oblast vzdělávání. Pokud vzdělávání v České republice nebude investicí, ale bude jenom nějakým, nějakou spotřebou rozpočtu, tak nás nečeká dobrá budoucnost. A třetí téma, které jsem osobně už vlastně v posledním roce velmi aktivně moderoval na půdě poslanecké sněmovny otázka insolvenci, exekucí, odlužení. To se týká desetiny občanů České republiky. Budu vás teď citovat. Musí nás zajímat člověk, práce, rodina, vlast. Tak můžete tato hesla rozvést do nějakého konkrétního kontextu? O té rodině jsem hovořil. Je to nejenom o tom, aby například podpora rodiny byla spravedlivá, aby rodina, která vychovává i tři, čtyři děti, tak aby se to projelo třeba například na nižších odvodech na pojistném. Musíme hledat ta opatření, já to možná dokončím s tou podporou toho času a té kariéry žen. Dneska není možné, aby žena třeba na zkrácený úvazek nebo na dohodu o pracovní činnosti nebo o provedení práce nastoupila ke svému zaměstnavateli v době rodičovské dovolené. V Německu to funguje. Nevidím důvodu, proč by to nemohlo fungovat i v České republice. Je to podpora nejenom té rodiny samotné, ale toho, řekněme, kariérního růstu té maminky, která se prioritně chce věnovat té výchově. A pokud jde o vlast, tak já tady chci zdůraznit, že my jsme a máme být hrdí na Českou republiku a že to zároveň ale nemá nic společného s nacionalismem. My jsme jasna, jasně pro evropská strana. Říkáme, že Evropská unie je projekt, který je velmi cený, protože přinesl Evropě 70 let míru. Na druhou stranu také kriticky říkáme, bylo by chybou, kdyby neochota například debatovat o určitých reformách institucí Evropské unie vedla k tomu, že ten projekt bude tak spochybněn, že by zkrachoval. To by mělo velmi negativní dopady na celou Evropu. V tom mám smyslu to propojení vlast a Evropa. Uh, už jste zmiňoval vzdělávání. Vy máte jako dlouholetý učitel a ředitel gymnázia blízko ke školství. Pro Info.cz jste například řekl, že jste pro zvýšení poměru nenárokové složky mzdy učitelů. Ti dobří by měli být za svou práci náležitě odměňováni a ti, kteří se takzvaně jen ve by neměli dostávat příliš peněz nad to, co jim garantuje tabulkový plat. Toto je i postoj celé KDU ČSL? Ano, ano, jednoznačně. Já musím tady pozitivně kvitovat ty kroky pana ministra Plagy, protože v tomto jsme si velmi blízci a on to také dlouhodobě říká. A já nejsem přítelem toho, aby se Upřednostňovali tarify. Protože sám ze své zkušenosti vím, že v té škole máte tažné koně. To jsou ti pedagogové, kteří se věnují svým studentům, žákům nad rámec svých povinností, připravují je na různé projekty, workshopy, jezdí s nimi na univerzitní pracoviště a podobně. A to jsou ti tahovní. A já bych chtěl, aby ten ředitel, který je tím manažerem, ten nejlépe zná toho svého učitele. Úředník na ministerstvu školství nebo na ministerstvu financí opravdu ty učitele nezná, ale ten ředitel ano. A když mu dáme tu, ten mandát, tady máte určitý balík, který rozdělíte podle toho, co u koho uvidíte jako přínos pro tu školu, tak pak jsme schopni do té školy donést také tu kvalitu. Ti učitele uvidí, že za to, co dělají, tak jsou skutečně ohodnoceni. Na druhou stranu, třeba ten kantor, který se v úvozovkách jen veze, třeba nemá prostě čas na ty aktivity, které jste zmiňoval. Toho kantora, který je tím tažným koním. To já respektuji a vůbec nespochybňuji a má na tento přístup nárok, a tomu je garantován ten, ta výše platu na úrovni toho tarifu. A samozřejmě ta otázka toho osobního hodnocení, to je potom věc, manažerskou věcí toho ředitele. Já neříkám, že jsem příznivcem toho, aby byly odměňováni jenom ti ta židní koně, ale toto si musí manažersky řídit ředitel, který je zodpovědný za tu školu. Váš nový místo předseda Petr Hladík chce, aby KDU ČSL byla vlajkovou lodí, která dotáhne konkrétní opatření proti suchu. Skutečně to má být hlavní rolí lidovců? My dlouhodobě říkáme, že trvalý udržitelný rozvoj u nás je nutný, a pokud jde o to sucho, tak když si vezmete působení našeho ministra zemědělství, Mariana Jurečky na ministru zemědělství, tak to byl on už někdy před třemi lety, který nastartoval odbornou komisi a práci na opatřeních, která by měla řešit problémy se suchem. To, že to teďka v posledních dvou letech vyhřezlo díky těm velmi suchým letům, to je věc druhá. Ale tu práci, která do té doby vůbec nebyla reflektována, tak jsou tu zahájili dovci na ministerstvu zemědělství. Dnešním hostem Interview Plus je Marek Výborný, nový předseda KDU ČSL. Pro nadcházející volby do Evropského parlamentu jste podle svých slov spojili konzervativní část politického hřiště. Na kandidátku jste pozvali lidi z konzervativní strany nebo z koruny české. To je tedy směr spolupráce, kterým se chcete ubírat i v budoucnu. Ano, my jsme, a já jsem tomu tak rád, protože to bylo ještě za minulého vedení, my jsme se vydali cestou, kdy chceme být integrující silou v rámci toho konzervativního, té konzervativní části politického hřiště v České republice. KDU ČSL v tomto smyslu je jednoznačně konzervativní středopravicová politická strana a proto jsme přizvali na tu kandidátku vám je zmiňované politické subjekty. A já už mám domluvené některé schůzky s předsedy těchto stran a budeme se bavit o formě další spolupráce pod značkou uh, Suverénní KDU ČSL tedy i pro krajské volby, pro další volby do sněmovny a podobně? Já postupuji v jednotlivých krocích. My se teď budeme soustředit samozřejmě na ten úspěch v evropských volbách. Máme silnou kandidátku v čele s Jídrem Pavlem Svobodou, máme tam na dvojice na trojice nejpracovitější europoslance Tomáše Zdechovského, Michalu Šojdrovou a další. To je teďka náš první cíl, ale samozřejmě za rok jsou krajské volby. A my chceme nejenom udržet své pozice, ale chceme je rozšířit. A když tam dobře funguje spolupráce, Práce se starosty a nezávislými v Olomouckém kraji. Tak já nevidím žádný důvod, proč bychom to měli měnit, a budu podporovat tyto dohody. Stejně tak jako v Pardubickém kraji, kde spolupracujeme s evropskými demokraty. S nimi jedeme v evropských volbách a za rok, v Pardubickém kraji připravíme úspěšnou koalici pro pardubický kraj. A já teďka napřu veškeré síly k tomu, aby i v ostatních krajích, kde jsme třeba nebyli úspěšní, tak se podařilo touto integrující prací vytvořit projekty ad hoc po jednotlivých krajích, kde KDU ČSL bude úspěšná. Když už chcete být tou novou integrující silou, tak jak úzkou spolupráci by tedy konzervativní pravicové strany měly nastavit? To je politologická otázka, jak úzkou spolupráci. My si nejprve musíme říct, že zda se potkáváme programově. KDU ČSL má jasně definovaný program, vycházíme také z určitých hodnot a my skutečně zveme všechny, ať už jednotlivce nebo i politické subjekty, které se s ním stotožňují a chtějí hledat nějaký model té spolupráce. Jak říkám, na úrovni těch krajských voleb to bez problémů jde na úrovni koalic. Pokud se budeme bavit do budoucna potom parlamentní volby, tak my tam skutečně budujeme silnou značku KDU ČSL, ale otevřenou. Pro nás není nikde stanoveno podmínkou, že by na našich kandidátkách museli být jenom členové KDU ČSL. Na vašem sjezdu mluvili předseda ODS Petr Fiala a předseda TOP 09 Jiří Pospíšil. Ti by s vámi rádi uzavřeli svazek před krajskými volbami příští rok i před parlamentními volbami v roce 2021. Cílem má být odstavit hnutí ano od moci, jak to sami nazvali. Tak umíte si toto představit? Já se s Petrem Fialou i Jiřím Pospíšilem, stejně jako s dalšími předsedy politických stran, v příštích dnech potkám a bude to jedno z témat, o kterých se budeme bavit. V krajských volbách naprosto jednoznačně. Ale je to tak, že to bude v každém kraji vypadat různě. Ano, budeme hledat takové řešení, které bude úspěšné a bude úspěšné pro občany toho kraje a bude úspěšné i pro KDU ČSL. Pokud jde o ty volby parlamentní, tak já bych vyšel z toho, co aktuálně děláme v poslanecké sněmovně. Stejně tak jako KDU ČSL dopředu deklarovala, že rozumná řešení, kde se programově protneme, tak budeme podporovat i u vládní koalice, když to bude třeba pro rodinné opatření, ale stejně tak podporujeme vzájemně si návrhy, které předkládá Stop 09 starostové nebo ano. Nám skutečně o program a hlavně o ty dopady na toho konkrétního člověka. A když se znovu zeptám a ten nápad tedy vyřkli předsedové stran ODS a TOP 09, už jste třeba jen přemýšleli o tom, o jaký svazek by mohlo jít. Nepřemýšleli. Ne, já přemýšlím o jediném, a to je budovat silnou, úspěšnou KDU ČSL. Na druhou stranu už od sněmovních voleb v roce 2013 se mluví o tom, že menší strany, tedy strany s malým volebním ziskem, by se měly nějakým způsobem spojit, jinak jim hrozí pát pod 5% hranici pro vstup do sněmovny. Ve volbách v roce 2017 se situace, dá se říci opakovala. KDU, ČSL, starostové a nezávislí a TOP 09 vlastně nepřekročili 6% hlasů. Není tedy čas začít trochu riskovat a jít třeba do nějaké společné kandidátky a podobně? E, jako předseda KDU Česla říkám, jasně, jsme klidnou silou a slovo riskovat se s tím klidnou sila, klidná síla úplně e, jaksi nekamarádí. Přesto ale, ta hrozba e, 5% ale tomu, tady pořád já, je? Já k tomu řeknu ještě jednu věc. E, já mám tu ambici skutečně růst, bavili jsme se o tom potenciálu a ten tam skutečně je, ale víte, ono nemá smysl se spojovat proti někomu, ale pro něco. A pokud budeme v nějakých rozhovorech se takto bavit, tak máme před sebou teďka ty krajské volby, uvidíme, jak to bude vypadat. Ale skutečně proti někomu ne, to nemá smysl. Pro něco ten smysl dává. Hostem Interview Plus je nový předseda KDU ČSL Marek Výborný. Pane předsedo, šli byste i dnes do vlády s hnutím ANO? My jsme jasně řekli před volbama v roce 2017, že nebudeme ve vládě s extremisty, jako je SPD nebo KSČM, a že nebudeme ve vládě, kde bude sedět osoba čelící trestnímu stíhání. To jsme dodrželi. Já jsem rád, protože jsme to drželi před volbama i po volbách. Platilo to před sjezdem KDU ČSL a bude to platit i po sjezdu KDU ČSL. A to není namířeno na osobu dnešního pana premiéra, ale na kohokoliv a věřím, že tak to bude i do budoucna. A proč jste ve svém projevu kritizoval to předchozí působení lidovců ve vládě Bohuslava Sobotky? Já jsem na prvním místě řekl, že naše účast ve vládě přinesla řadu úspěchů. My jsme splnili 80% programu, s kterým jsme šli do vlády Bohuslava Sobotky a bylo by zcela nefér, kdyby jsme teď říkali, že jsme v té vládě nebyli úspěšní. Ale pokud má politická strana růst, tak si musí také přiznat chyby. A proto já jsem zmínil některé konkrétní. Jsem přesvědčen o tom, že to celkové celková angažma ve vládě bylo úspěšné, ale udělali jsme i chyby. Musíme si je přiznat a potom jsme schopni růst. A co jste tedy měl na mysli tím, že KDU ČSL pomáhala koaličnímu partnerovi s dotacemi na biopaliva? Já jsem neměl vůbec na mysli to, že bychom se někde obohacovali nebo něco podobného, nebo kdokoliv z nás. Já jsem tím měl na mysli jediné, že jsme někdy byli příliš proaktivní a některé věci nebo uh, předkládání zákonů jsme dělali zbytečně my, jako KDU ČSL, když si to měl dělat třeba ministr financí sám. Na druhou stranu, Marian Jurečka toto ale odmítl, že by, že by zařizoval vlastně podporu biopaliv. Řekl, že on byl v roce 2015 u toho, kdy se biopaliva zdanila a ukončila se tak vysokoprocentní podpora biopaliv. Tak z čeho jste vlastně vycházel, že to bylo neopatřené? Uh, znovu říkám, uh, my jsme tam byli zbytečně proaktivní a musím říct, ale tak to znamená zbytečně ne, proaktivní. No, že jsme ty věci předkládali e, místo ministra financí my, ale já musím také říct, že s Marianem Jurečkou e, jsme si e, ty věci e, vyříkali, e, podali jsme si ruku. E, tam došlo k nepochopení mých slov a e, Marian Jurečka zůstává součástí toho širšího týmu a e, tak jako já budu řadu věcí e, konzultovat s Pavlem Bělobrátkem, tak je tomu i s Marianem Jurečkou. Z čeho jste se z toho vládního působení poučili především? My jsme, my jsme, se poučili v tom a musíme se poučit v tom, že naše vyjádření musí být jasná, srozumitelná a nemůžeme jich otáčet. Pokud něco k něčemu, k nějakému rozhodnutí dojdeme na úrovni předsednictva nebo celostátního výboru, tak potom KDU ČSL musí být k tou klidnou silou, která, když se na něčem dohodne, tak to také drží. To je, myslím, naprosto zjevné. Je to ale ten správný recept, když pořád vidíte ty předvolební průzkumy, volební modely, že se pořád prostě pohybujete, ať už nad nebo lehce pod tu pětiprocentní hranici pro vstup do sněmovny? Já se k tomu vrátím. To, že politická strana je srozumitelná, čitelná, to by mělo být samozřejmostí. Na základě toho je ty procenta neporostou. Ta voličská podpora se dá získat jedině tím, že půjdeme jednak z kanceláří mezi lidi, a že budeme jim představovat ta, ta naše řešení, která se třeba nepodaří všechna prosadit, protože jsme opoziční strana, to já samozřejmě vím, ale uh, budeme ukazovat, že jsme kompetentní a že víme, uh, co dneska pálí naše rodiny, co pálí naše seniory, uh, stejně tak, že je podpo potřeba podpořit učitele a vyřešit ten obrovský problém, kdy tady máme 800 tisíc exekucí. Co by pro vás těch zkušeností z posledního vládnutí bylo určující pro další vstup do vládní koalice? Uh, já myslím, že když budeme vyjednávat o příští koalici, tak musíme mít takovou pozici, aby jsme byli silným partnerem. My nemůžeme být nikde to třetí, čtvrté, páté kolo úvozu. Ono to souviselo i s mým vyjádřením, které neznělo jenom do větru. Když jsem hovořil na sjezdu o tom, že si v příští vládě musíme říct o ministerstvo práce a sociálních věcí, o ministerstvo školství, tak to nebyla nějaká politická proklamace kandidáta na předsedu, ale to bylo z toho důvodu, že právě na těchto rezortech budeme schopni prosazovat náš program, který směřuje k podpoře rodiny, seniorů a také toho vzdělávání. Protože nakonec ty děti vyrůstají v těch rodinách. A pokud vzdělávání nebude investicí, tak to není problém pro KDU ČSL ale je to problém pro Českou republiku. Sám ale víte, že i když třeba dnes ČSSD má rezort ministerstva práce a sociálních věcí, tak se de facto spálila na tom příspěvku rodičovského příspěvku, tak No, jak, jak byste s tímto pracovali? Já se, já se k tomu vrátím. To je politický problém sociální demokracie. Já jsem tady na začátku mluvil o té konzistentnosti v těch vyjádřeních. A když se podíváte, mně to přišlo jako teatr jednání o tom rodičovském příspěvku. Ráno něco řekneme, pak si to rozmyslíme. Na základě toho, že proběhne nějaká debata na sociálních sítích a paní ministrině, paní ministrině dostávala za uši od veřejnosti, co si to dovolila navrhnout. A z mého pohledu, tedy mimochodem, naprosto nesmyslný nesmyslné řešení, že by se rodičovská vyplácela až od po prvním lednu příštího roku. Dovedete si představit, co by to znamenalo kolem těch Vánoc, kdyby se odkládaly ty porody, aby se teda ještě stihla ta rodičovská. Ne, to je, to je naprostý nesmysl. Víte, někdy se říká dvakrát měř, jednou řeš. Já jsem spíš měl na mysli to asi to fungování neumí. fungování koalice. My bychom to tak dělali. No v té koalici musíte si vykolíkovat to hřiště a potom ho skutečně držet. A já říkám, politika je o komunikaci, já jsem připraven teď i v budoucnu toto stále držet a ať už to bude na pozici vládní strany s premiérem nebo teď na úrovni opozice, ale také jedné z klíčových parlamentních stran se bavit s kolegy. Jaké podmínky by pro vás byly tedy nepřekročitelné, kdybyste měli vstoupit do nějaké vládní koalice? Pořád platí ty stávající? To, co jsem říkal, určitě nebudeme ve vládě, která bude jakkoliv i nepřímo podporována komunisty, SPD. Nebudeme ve vládě, kde by byla osoba k čelící trestnímu stíhání, ale... To, jsou, to je to před závorkou. A teď ta důležitá část té závorce je to přece o těch programových prioritách a o programu. My se musíme nejprve na tomto shodnout a pak jsme schopni pracovat ve vládě ve prospěch občanů České republiky. Marek Výborný, nový předseda KDU ČSL, byl hostem... Interview Plus, děkujeme za návštěvu. Na Děkuji stranu. za pozvání, krásný den. No a já připomenu, že nejen tento rozhovor najdete na našem webu plus rozhlas CZ v našem archivu a na našich sociálních sítích. Dobrý poslech našeho dalšího programu přeje Martin Matějka.